pak už bude domů. Buďte blíž, buďte sem fakt blíž, vůbec se toho nebojte, ke mně ještě blíž, ať je tady atmoška. Bude to stát za to. DJ ready, judges ready, přistupy z každé strany. OK. Kdo začne? Pojďte to trošku rozpleskat. Aj, aj. Skončíme, ať se trošku rozezveme před finále. Velký bordel pro Reward Metal 2016! Parádní akce! Parádní akce!
OK, už je to připravený, můžem? Můžete to odpočítat se mnou na 3, 2, 1 teď. Takže, Justin, máš připravenou fanfáru? OK, tak na to. Vítězem Reborn Battle v kategorii starších se stává